Unibet Open. By players, for players. O breaku jsem si odchytila chip leadera a mám to štěstí, že to je český hráč Joe Šamánek. Jak si ten stack vybudoval a kolik máš? Tak mám v tuhle chvíli nějakých 620 tisíc. Vybudoval jsem ho hlavně tou poslední hrou velkou, kdy jsem dostal krále. Rejzl jsem si je před flopem z první pozice na nějaký normální race. Dostal jsem jeden call a druhý největší stack na mém stole s AKčkem re-raisenul na nějakých 58 tisíc nebo něco takového. Já ho po velmi dlouhém přemýšlení, možná se trošku hraní divadla, poslal all-in a on jako bez zaváhávání callnul a naštěstí moji kingové to ustáli, jak jsem se dostal na ten chip lead tady touhle handou, hlavně pak jsem ještě něco málo nakradl a tím to skončilo. Jak budeš pokračovat dál s tímhle stackem? Budu se samozřejmě snažit tlačit na ty lidi, kteří hrajou opatrně a čekají na karty víc, než by měli, ale nemám se v plánu dělat nějaký jako úplně šílený, že bych rejzoval každou ruku, něco takového. Budu hrát, to co umím. Je na stole někdo, kdo je třeba hodně agresivní, nebo ti nekladou odpor vůbec? A tak určitě, jako lidi se brání. Neřekl bych, že tam mám někoho vyloženě výrazně agresivního, asi jsem přece tam já nejaktivnější hráč na stole, ale mám tam několik takových spíš mladších hráčů, kteří to hrajou velmi slušně, bych řekl, a nedají si jako úplně zas vzít jakýkoliv blind nebo cokoliv ve zboje. Unibet Open. By players, for players.